nejen víkendové, ale od února i všední podvečery patří na Barrandově dětem. Jupi! Proč si neudělat trochu času na některé krásy života? Nejdřív to v Kačerově rozbalí strýček Skrblík se svými synovci. Pak svého Gargamela přechytračí malí šmoulové. A nakonec ukážou, co všechno dokážou ještě menší Mrňouskové. Podíváme se na to zblízka. Tihle všichni budou v animáčku od 1. února každý všední podvečer na Barrandově.